Totiž budou máločasté a spadne sotva do 1 mm. Víc za okamžik. Dobrý večer. Dnes po ráno bylo téměř všude nebe bez mráčku. Sněžku fotil Robert Procházka. A ani oblačnost, která se dnes v průběhu dne tvořila, tyto vysoké cirry a nakonec ani nízké kumuly žádné srážky nepřinesly. Sucho tedy trvá a každá kapka má cenu zlata. A to i pro hmyz. I jinde v Evropě jsou srážky spíš výjimečnou záležitostí. Když se podíváte na snímky z Matelosatu, objevují se výhradně v souvislosti se silnými bouřkami. Třeba včera v odpoledních hodinách na jihu Francie. A podobné počasí tam budou mít i v průběhu dnešního večera a podvečera. Další bouřky se potom objevily v posledních hodinách také v Řecku. K nám se ale stále od severovýchodu dostává suchý vzduch a díky jeho přílivu, protože je původem z kontinentu, trvá to relativně suché počasí. A ani detailní numerický model neukáže žádné výrazné srážky, i když ojedinělé přehánky by se zítra v průběhu odpoledních hodin objevit mohly s úhrny maximálně do 1 mm. Slunce zítra vychází přesně v 5 hodin. No a tady už je předpověď na noc. Čekejme teploty mezi 10 až 6 stupně Celsia, v Čechách až oblačno, jinde polojasno, anebo skoro jasno. Severovýchodní vítr do 4 metrů za sekundu. Takhle by to mělo vypadat zítra, skoro jasno, polojasno, přes den, ale ojediněle v odpolední hodinách zvětšená oblačnost a možnost přehánky, teploty 19 až 23 stupňů Celsia. Více přeháněk můžeme očekávat s počátkem příštího týdne. Měly by se objevit místy, ojediněle se přidají i bouřky. Teploty ještě porostou v pondělí na 20 až 24 stupňů Celsia. Nejteplejším dnem toho týdne příštího by mělo být pravděpodobně úterý, kdy se ty nejvyšší odpolední teploty dostanou na 22 až 26 stupňů Celsia. A pak by se mělo docela citelně ochlazovat. V odpoledních hodinách se budou vyskytovat jak přehánky, tak i bouřky. No a odpolední teploty podle těch stávajících odhadů příští víkend budou zůstávat jen okolo 15, případně 13 stupňů Celsia. Ranní minima ale stále nad nulou. Tolik počasí, teď už události.